Lucka. Koupání. Představa. Kolik má ta voda asi stupňů? 22. Realita. Takže čau všichni, já jsem Káťa. Lucka je teďka momentálně někde v bazéně a tady to je asi konec tady toho videa a oni mi tady bouchají dveře. Ty vole, zabiju. No, konec konců tady to video dopadlo celku dobře, no a ahoj, hoďte like, komentář, odběr a s vámi loučím, čau.